Ahoj děti, já a tady můj domácí robot bychom vás rádi pozvali k účasti na Mezinárodní dětské výtvarné výstavě Lidice. Mnozí z vás už se mnou pro Lidice malovali nebo kreslili, takže soutěž znají. Letos ale nebudeme moc tvořit společně a proto bychom vás chtěli poprosit, abyste nám obrázky vytvořili sami. Jaké je téma? Tak téma je velmi zajímavé, je to totiž robot a umělá inteligence. K tématu patří několik podtémat, jako například, co robot umí nebo co robot neumí, jak to vypadá uvnitř stroje, nebo také, jak to bude vypadat v roce 2021. Pozor, důležitá je technika. Můžete kreslit, malovat, nebo také fotografovat, ale pozor, fotka musí být vytištěna na papír. A nebo také můžete vytvořit krátký film. No a proč vlastně robot? Protože tohle slovo letos slaví rovných 100 let. Právě před 100 lety slovo vymysleli a poprvé použili bratři Čapkové. Karel Čapek, spisovatel, a Josef Čapek, malíř. Určitě je všichni dobře znáte, protože společně vytvořili také knížky pro děti. No a slovo robot bylo odvozeno od slova robota, čili těžká práce. A to vlastně znamená, že roboti za nás musí pracovat. No ale pozor, obrázky za vás robot nenakreslí, ty musíte zvládnout sami. Tak moc se těšíme. Ahoj!